V minulých dílech jste viděli. V prvním díle byl náš hlavní hrdina, československý prezident Vladislav Stamic, zatčen a odsouzen k trestu smrti. Před rozsudkem ho však zachránil desátník Nikolaj Okarev, který ho eskortoval až do vysněné Ameriky. Tam se ve druhém díle Stamic usadil a začal úplně nový život, co by automechanik. Za nějaký čas obdržel telefonát, ve kterém byl pozván do Chicaga na konferenci celosvětových disidentů, a Stamic, kterému se šíleně stýskalo po jeho rodině, přijal. Jenomže si neuvědomil, že to byla past, nastražená Stamicovým úhlavním nepřítelem na život a na smrt, plukovníkem Slounovem. Ve třetím díle jsme poodhalili Slounovovu minulost. Jak vlastně vznikl? Byl to syntetik skřížený s člověkem a hrál dominující roli ve všech významných událostech druhé poloviny 20. století. Zatímco na poprvé Stamic se nedokázal dostat, na svém dalším pokusu si už dal záležet. Pane Stamici, rád bych vás pozval do Chicaga na konferenci celosvětových disidentů. Pane Havle, vůbec se mě na tohle neptejte, něco takovýho, to je samozřejmost. Přijedu hned, jak to bude možný. A Stamice nakonec dostal. Tedy, alespoň si to myslel. Pokud něco Vladislava Stamice charakterizuje, je to jedno jediné slovo. Štěstí. Bůh žehnej tomu, kdo vymyslel neprůstřelnou vestu. V Kremlu vůbec nevěděli, že je Stamic naživu, a po celém Sovětském svazu propukly bujaré oslavy. No, plukovník Slounov, jak dopadla operace? Očeň хорошо, soudruhu Brežněve. Stamic nyní tleje na chicagském molu. Skvělé, soudruhu Slounove, skvělá práce. Nebylo to jednoduché, ale svůj úkol jste nakonec splnil. Ano, dal jsem do toho všechno. No, na vaši počest vyhlásíme tento den státním svátkem. Oslavy po celé zemi budou trvat celý týden. A vy dostanete svou zaslouženou odměnu. Tedy měsíční dovolenou na Krymu. Sloužím lidu, tavariš Brežněv. Jenomže po každém bujarém večírku následuje ještě bujařejší kocovina. Soudruhu, pamatujete si něco z předešlé noci? Já si nepamatuju ničeho. No, podíváme se na zprávy, jak o našem úspěchu referují imperialisté. NBC News. Dohady a domněnky na jednom místě. V dnešních zprávách uvidíte. Královna zastřelila zahradníka. Papež snědl svůj oběd už v 11:27. Jiřina Bohdalová si ugrilovala vepřové koleno. Ale nejdřív mimořádné zprávy. Hlásíme se živě z Chicaga, kde došlo k mimořádné události. A to bude to nás. Hotel Chicago Arms se stal místem teroristického útoku, při kterém všichni v budově zahynuli. Zůstal pouze jediný přeživší, který byl v nemocnici identifikován jako bývalý československý prezident Vladislav Stamic. No ní? Co?
Stamic se nyní nachází v chicagské nemocnici a jeho zdravotní stav je stabilizovaný. Dobrý den, pane Stamici. Jsem doktor Duč Ross a vítám vás v nemocnici Chicago Hope. Zdravím vás, doktore. Tak povídejte. Naštěstí jste téměř v pořádku, jen zlomená ruka a penis. No, tak to je fakt skvělý. Co se děje, příteli? Máte nějaký splín? Ne, v pohodě. Jenom se 6 let schovávám v San Francisco jako krysa, pak mě nějaká svině vyláká ze skrýše a potom mě málem upálili, utopili a zastřelili. Takže suma sumárum, je mi skvěle. Nikdy mi nebylo líp. Dobrý muži, měl byste být rád. Zachránili jsme vám život. Ostatní z hotelu již tlejí na patologii. Já vím, omlouvám se. Vážím si toho. Díky, doktore. Je to akorát malý problém s vaším zdravotním pojištěním. 6 let jste žil v utajení a platil jej na jiné jméno. Za sebe sama tedy dlužíte 50 milionů dolarů na zdravotní pojištění. No to si děláte srandu. A kde mám ty peníze jako sehnat? Jen klid, nic se není tak horké, jak se uvaří. Ani když je tu krupicová kaše. No vám se to lehko řekne, ale co mám dělat já? Máte dvě možnosti. Buď vyhrajete ve sportce, nebo tu zůstanete do doby, než bude dů splacen. Tak se asi naučím hrát na kytaru, abych začal vybírat. Tak zatím odpočívejte. Přijdu se na vás večer podívat. To už se mnou přijdou i mimáči. Buďte zdrav. Do hajzlu. Co já si jenom počnu. No nazdárek, Johnny Plechovko. Nebo měl bych snad říct Vladislave Stamici. Ahoj, Lloyde. Asi ti dlužím vysvětlení. Jestli něco na světě nesnáším, tak jsou to klienti a lháři. Nebo obojí. Jo, poslouchej, já... Je mi to fakt líto, že to skončilo takhle. Když jsem se dostal do San Francisca, nevěděl jsem, co si počít a... Prostě měl jsem strach. Tak jsem si radši vymyslel nový jméno. Vím, neměl jsem to dělat. Nezlob se, kámo. Je mi to líto. V pohodě, já to chápu. Naopak jsi mi dost pomohl a klienti tě mají rádi. Tak to jsem rád, že to bereš takhle. Ale je ti jasný, že po tomhle už u mě pracovat nemůžeš. Přece nebude prezident pracovat v autoservisu. Jo, to chápu. Kdyby náhodou se někdo o něco pokusil, byl by si v ohrožení. A to bych nechtěl. Tak hodně zdaru. Kdybys někdy měl cestu do San Francisca, podělilo se ti auto, víš kam zajít. Jo, tak díky, brácho. Měj se. Skvělý. Takže o mě ví celý svět. Jsem až po uši v dluzích a teď jsem ještě ke všemu bez práce. Může to být snad ještě horší? Dobrý den, pane Stamici. Rád vás poznávám. Poslouchejte, když jsem něco podobného slyšel naposled, tak to skončilo neskutečným průserem. Co chcete? Jsem prezident Spojených států Ronald Reagan. Jo, Vladislav Stamic. Těší mě. Pane Stamici, vaše hrdinství v hotelu Chicago Arms ve mně zanechalo hluboký dojem. Ale žádný hrdinství, jen jsem měl neprůstřelnou vestu a ještě neprůstřelnější štěstí, který mi právě bohužel došlo, protože jsem bez práce a zadlužený. Ano, slyšel jsem o tom. Co byste tomu říkal, kdyby jste pracoval pro mě? Udělal bych z vás poradce pro zahraniční otázky. No, poradce? A proč byste to pro boha dělal? Cením si inteligentních a schopných lidí. Navíc vaše zkušenosti z protikomunistického odboje budou pro naši věc cenným přínosem. Teda, pane prezidente, já... No, nevím, co na to mám říct. Děkuju za nabídku.
Fakt si toho vážím. Nepamatuji se, že bych to položil jako nabídku. Zaplatil jsem za vás dluh na zdravotním pojištění, takže svým způsobem jste můj dlužník. No, to teda. Dobrý muži, s váma půjdu klidně do pekla. Bude mi ctí s vámi pracovat. Regan nabídl Stamicovi pozici poradce ve své administrativě a Stamic ji přijal. Zdá se, že toto desetiletí bude z politického hlediska ještě hodně zajímavé. Pro NPC News Vendalevně prodal. Okamžitě mi sem zavolejte zlou Nova. Hned! Zlou Nove, víte, proč jsem si vás zavolal? To nevím, ale měl jste velké štěstí, že jste mě ještě našel. Kdybyste zavolal o 5 minut později, už byste prohledával půlku Krymu. Díval jste se na zprávy? Ne. Pačemu? Vladislav Stamic žije! Je v šikákské nemocnici a Regan z něho udělal člena svojí administrativy. Promiňte, soudruhu Brežněve, ale to musí být nějaký omyl. Stamic je mrtvý. Sám jsem ho rastřelal. Viděl jsem to na vlastní oči. To nevím, co jste viděl, ale každopádně žije. Zklamal jste nás již jednou a zklamal jste nás po druhé. Soudruhu Brežněve, já nevím, co na to mám opravdu říct. Co když je to jenom podvod? Co když opravdu chtějí, abyste si myslel, že je naživu? A co když vy chcete, abych já si myslel, že jste jen neschopný lempl? Soudruhu Brežněve, nejraději bych vás na té šibenici, kterou jsme pro Stamice stavěli, oběsil. Ale za vaše zásluhy pro Sovětský sajus, to uhrajeme jen na vyloučení. Co? Tavariš polkovník Zlosin Křivakovič Slounov. Jste propuštěn z Krasnoj armii bez nároku na penzi. A sejčas marš! Za ta léta věrné služby Sovětskému sajuzu mi gavaríte da svítáňa? Ne, to jsem neřekl. Ještě uvidíme, kdo koho tu bude vyhazovat. Slounov moc dobře věděl, co musí udělat. Spokojnou noč. Leonid Ilič. Nic nového pod sluncem. Zlounov se sice Brežněvovi pomstil, ale místo v Rudé armádě mu to nevrátilo. Musel odevzdat svou služební zbraň a následující 3 roky neustále otravoval nové sovětské vůdce Andropova a Černěnka s novými plány na Stamicovou likvidaci. Jeden megalomanštější než druhý. Jenomže než mu mohli jeho plány schválit, oba dva ve svém úřadu zemřeli. Neví se, jestli v tom Zlounov měl prsty, ale po předchozích zkušenostech by to nikoho nepřekvapilo. Teprve v polovině 80. let se sovětským vůdcem stal Michail Gorbačov. Mladý a energický politik. A Zlounov nelenil. Jenomže Gorbačov nebyl názorům na Stamicovu smrt vůbec nakloněn. Zdravím vás, plukovník Zlounov? Vlastně bych měl říct bývalý, nemýlim-li se? Ano, to je pravda. Ale nenechte se mýlit. Já se ještě vrátím. Už jsem vám řekl, že vám ta vaše kravata očeň ladí k obléku, tavariš Gorbačove.
Laciným podlézáním si mě nezískáte. Beru na vědomí. No nic, k věci. Mám plán, jak zlikvidovat Vladislava Stamice a splnit úkol zadaný naším drahým soudruhem Brežněvem. Nechť ho provází Lenin. Už zase? Tak mi vysvětlete, jaký máte plán. Je to úplně jednoduché. Přijedu do Bílého domu a pomocí nějaké důmyslné aruži ho uničtožu. Nezůstane z něj kámen na kameni. Čisté, rychlé, jednoduché. No dobrá. Tak udělejte, co je třeba. Děkuji, tavárež Gorbačov. Uvidíte, že vás nesklamu. Tentokrát to musí být. Všechno jde podle plánu. Soudruh Gorbačove, mohu se vás na něco zeptat? Ovšemže. Můžete mi vysvětlit ten váš plán? Zlounov je magor utržený ze řetězu. A vy jste mu schválil další operaci? Nemyslíte, že se situace ještě zhorší? Kdepak, právě naopak. Zlounov už není součástí Rudé armády, tudíž vyjel bez mého povolení. To, co v Americe udělá, to už není náš problém. Ať si ho Reagan třeba naloží do cornflakeů. Aha, už chápu. Jste jako šachista, který přemýšlí o 4 tahy dopředu, že? No, já hraju spíš ruskou ruletu, ale díky za poklonu. Tak, debilénko, mám následující plán. Vtrhneme na vojenskou základnu, pokud se setkáme s odporem, musíme jeho uničtožit. Ukradneme tank, přijedeme k Bílému domu a Stamice zlikvidujeme. Paní Majetě. Dobrá, ale stejně si myslím, že už do svých plánů nedáváte to, co dřív. No právě. Předtím jsme pohořeli jenom proto, že jsme toho hajzla podcenili. Teď to musíme udělat radikálním řezem, náhlou smrtí, vyberte si, jak to nazvat. A dost řečí. Jdeme. Hej ty, soldát! Dobrý den, pánové. Pust nás dovnitř. Pojďte dál, máme den otevřených dveří. No, to bylo snažší, než jsem čekal. Vpěriot! Vzpomínky na Budapešť v 56. Paul! Šefe, to bylo tenkrát, jak jste se tam ožral a kvůli tomu ta operace skončila fiaskem? Ne, to byla zátoka sviní ve 62. A šéfe, myslíte si, že ten tank pojede na Washington? Debilenko, vy si myslíte, že jsem stejný debil jako vy. Každý, kdo nemá IQ granostaje, ví, že ten tank jezdí jen na naftu. Tak jdeme. Šťastnou cestu. Vojne Arnolde, můžete mi vysvětlit, proč jste do hajzlu nechal kurva odjet ten podělaný tank? Když já jsem tady první den. Stamici, já si pro tebe jdu. Začni si vybírat parte a rakev.
Vladislave, drahý příteli, rád bych znal váš názor na tuto problém. Co je to za huronský hluk? To zní jako tank. Tank? Kde by se tady pro boha vzal tank? Není zase nějaká vojenská přehlídka ke státnímu svátku, o kterém nevím? Vladislave Stamici, tady plukovník Zlounov. Jdu si s tebou vyřídit účty. Vyjdi z étoj bílej barabizny s rukama nad hlavou, nebo ji rastrláju, jak kůničku na dříví. Vladislave, co je to za člověka? To je nějaký váš přítel? No, ne tak docela. Jeden starý známej. Dávám ti 5 minut. Na podtržení atmosféry nyní pustím zlověstnou hudbu. Debilenko, spuste to. Debilenko, co to má znamenat? Omlouvám se, šéfe. Asi jsem to omylem smazal. A s ní spoustu dětí. Československá pop music v Bílém domě? Tak to tedy ne. Vladislave, nedá se nic dělat, ale budete muset odejít a splnit jeho požadavky. Co? Zbláznili jste se? To přece nemůžete! Nemůžete mě jen tak vydat! Nemůžeme riskovat, že nám rozstřílí Bílý dům. Strašně rád vám chci pomoct, ale bohužel to nejde. Jo, a já zase chci, aby Susan Hoffsová z Bengals mě kouřila každý den, ale bohužel to taky nejde. Koukejte něco kurva vymyslet! Dobrá, běžte tedy s jedním z mých bodyguardů. Mám kůlnu hned tady vedle Bílého domu. Najdete tam, co potřebujete. Fajn. Je nám líto, pane S, ale potřebujeme klid na práci. Svině zrádný. Rád tě zase vidím, Stamici. Už to byla nějaká doba. Hele, Zlounové, začínáš bejt jako DLCčka do GTA 5. Na poprvý dobrý, na podruhý ještě jakž takž, ale teď už to začíná bejt vážně trapný. Co to bude tentokrát? Přejedeš mě tankem, nebo mě rozstřílíš, a pak se ukáže, že ten tank je jen papírovej, nebo že ta střela vůbec nefunguje, nebo v čem bude zase háček? Je mi líto, že tě zklamu, Stamici. Ale tentokrát mám všechny trumfy já. Ogarev tě opustil. Regan tě hodil přes palubu. A neprůstřelná vesta ti tady bude k ničemu. Vzdej to. Už nemáš kam utíkat. Došel jsi na konec cesty. Tak ať už to máme za sebou. Ještě jedna věc. Máš nějaké poslední přání? Aby si mě pak u Lienina nepomlouval, že jsem ti nevyhověl. Jo, mám. Odjeď s tím tankem do prdele a nech mě jít. Dobrý pokus. Da svitáňa, Vladislav Stamic. A sakra, to letělo trochu mimo. Kam to pro boha doletělo? Suka, to se mi moc nepovedlo. No nic, zkusíme to ještě jednou. Da svitáňa, Vladislav Stamic.
Debilenko, kolik střel bylo v tom tanku? Jedna, šéfe. Tím chcete říct, že už žádné nemáme? Ano, šéfe. A vás nenapadlo vzít z té základny další? To jste mi neřekl, šéfe. Zlobíte se? Ovšem, že se zlobil, debile! Abych nezapomněl, právě nám došel benzín. Vy jste mi opravdu platný, jak houpacímu koni ruční brzda. Já věděl, že to zase zvoráš. Policie, co se tady stalo? Ani hnout! Teď slezte na tankovaný tankisto a tím můžeme natankovat! Tak to vypadá, že demokracie a svoboda v čele se mnou opět zvítězily. Co? To myslíte vážně? Teď vy jste vůbec nic neudělal, akorát jste mě obětoval jako pěšáka. Kdepak, právě naopak. Věděli jsme, že Zlounovi ta akce nevyjde. Tudíž bylo pro mě snadné vás obětovat. Nyní ho vyhostíme zpátky do Sovětského svazu. A dál to už není náš problém, ať si ho Gorbačov třeba naloží do borště. Aha, už chápu. Jste jako šachista, který přemýšlí 4 tahy dopředu, že? No, já hraju spíš Carcassonne, ale díky za poklonu. Není zač. No nic, chlapi. Dovolte, abych vás pozval do KFC. Tohle musíme oslavit. Ronald Reagan. Ahoj Ronalde, tady Michail. Prosím tě, moc se za Zlounova omlouvám. Neudělal u vás nějaký průser? Ne, jen ukradený tank, zničený plot. Ale nic vážného. Klasika. Já věděl, že to skurví. Poslyš, a proč jste si ho tam u vás nenechali? Nechte si ho, my ho nechceme. Zavěsil. Zlounov se potil jako nikdy v životě. No, Zlounové, naivně jsem se domníval, že se polepšíte. Bohužel jsme se zklamali. Soudruhu Gorbačové, za to může Debilenko. Je to neomluvitelné selhání. Já navrhuji exemplární potrestání. Mlčte! Bez oprávnění jste vtrhl do Spojených států a spáchal teroristický útok na sídlo prezidenta. Víte vy vůbec, jak teď před Západem vypadám? A to vůbec nemluvím o tom, že jste zničil černobylskou jadernou elektrárnu. Tisíce vojáků teď evakuují a likvidují celou oblast. A celé je to vaše vina. Každého muže, kterého jsme ztratili, ztrácíme a ztratíme, jsme ztratili kvůli vám. Soudruhu Gorbačové, já... Dost! Zlounové, tímto vás odsuzuji k doživotnímu vězení. Co? Soudruhu, odveďte ho, než si to rozmyslím. Nebo někdo jiný přijde k rozumu. S radostí. To snad... Takhle to přeci nemůže skončit! A jelikož byla Lubjanka přeplněná, musel Gorbačov udělit jednomu vězni milost. A tím amnestovaným nebyl nikdo jiný než... No tak to je švanda. Nikdy jsem netušil, že se toho dožiju, ale na každou vodu se vaří svině, že Zlounové? Jdi nachuj, suka. Jen si posluš, blbečku. A tak Zlounov po třetím marném pokusu zabít Stamice přišel naprosto o všechno. Přišel o postavení, čest, respekt a svobodu. Byl naprosto vyřízený. Zdálo se, že Stamice už nic neohrozí, že už pro něho neexistuje žádná hrozba, ale Zlounov měl ještě jedno eso v rukávu. Člověka, který mu byl za všech podmínek věrný.
Dobrý den, šéfe. Už jsem vás dlouho neviděl. Dobrý den, debilenko. Tak pojďte dál. Jak se máte, šéfe? Asi jako heterosexuál v lochu. Co je tohle za debilní dotaz? Promiňte, šéfe. Šéfe, já vím, že ty předchozí plány na stamicovou likvidaci nevyšly. Ale mám další nápad. Je mnohem lepší než ty předchozí. Tak si ho nechte pro sebe! Díky vašim debilním nápadům jsem skončil v téhle díře a budu tady do konce žizně. Asi čas, vypadněte. Ale šéfe, ven! Už jdu, šéfe. Počkejte, debilenko. Možná jsem se trochu unálil. Tak mi povězte, co to máte za nápad. Šéfe, celou dobu jsme se snažili zabít se stamice. Ale když zautočíme na to, co mi miluje, tak ho naprosto zlomíme. Až bude škemrat o smrt, teprve potom mu dovolíme zemřít. Debilenko, mohl byste pro jednou přestat gavriať mě smysly a snažit se pro jednou mluvit srozumitelně? Ty vaše bláboly dávají asi takový smysl jako texty písní Richarda Krajča. No abych to zjednodušil. Nezabijeme stamice, ale jeho rodinu. Debilenko, beru zpět vše, co já o vás gavaril. Vy nejste debil. Vy jste genius. Proč to nenapadlo mě? No vše, debilenko, máte moje požehnání. Najděte stamicovou rodinu a až nadejde správný čas, zasáhněte stamice do srdce. Da, pomsta je pokrm podávaný za studena. A tohle, to je nejďábelštější a nejgeniálnější plán, jaký jsem za celou svou kariéru vymyslel. Ale šéfe, ten nápad jsem vymyslel já. Co? Vy debilní drzoune! Moje operace, moje velení, můj nápad. Vyplnil? Ano, šéfe. Asi čas, vypadněte. Ještě chvilku, šéfe. Ne, nestihnu kvůli vám ordinaci. Ven! A uplynulo několik let a nastala sametová revoluce. Konec komunismu v Evropě a zejména v Československu. Stamic věděl, že se může konečně po mnoha letech vrátit domů. No, Vladislave, dostal jsem zprávu, že nás údajně opouštíte. Je to pravda? Ano, je to tak, Ronalde. V Československu a v celé Evropě probíhá revoluce. A já jim chci pomoct, jak jen to jde. Nyní vím, že už se konečně mohu vrátit domů. Nyní nastal ten správný čas. Určitě mě chápete. To je v pořádku. Pomohli jste nám vyhrát studenou válku. A nyní se po zásluze vrátíte domů. Ano. Děkuji, Ronalde. Děkuji za všechno, co jste pro mě udělal. Jsem vaším dlužníkem. Byla sranda, ne? Tomu věřím. Někdy se za mnou stavte se svou rodinou. Nebo ještě lépe, pozvěte mě k vám. Určitě. To se potom domluvíme. Nyní už musím jít. Už začínám být pomalu na měko. Takhle vzrušený jsem nebyl od té doby, co jsem viděl Julie Louis-Dreyfusovou nahou. A ještě jedna věc. Bylo někdy vaším snem proletět letištní budovou jako blázen? No, počkejte. Mým snem bylo
vstoupit do politiky, to se mi splnilo. Stát se prezidentem, to se mi taky splnilo. Založit rodinu, to se mi taky splnilo. A prožít zajímavý život, to si myslím, že jsem splnil vrchovatě. Ale tamto, co jste zmiňoval, ne, myslím si, že ne. O tom jsem nikdy neuvažoval. V tom případě se vám tohle splní. Let do Prahy startuje už za půl hodiny. No sakra, to sebou musím ale rychle vrsknout. Tak já letím. Naschledanou a hodně štěstí, příteli. S Bohem, příteli. Pane prezidente Stamici, vy jste se vrátil. Ano, přátelé, vrátil jsem se. Dokázali jsme to, jsme znovu svobodní. Podívejte se, kolik nás tady je. Ano, ano, ano. Co budete dělat dál? Teď půjdu za svou rodinou. Dlužím jim spoustu let, kdy mě neviděli. Už musím jít. Tak hodně zdaru. Nápodobně, synu. Nápodobně. Dobrý večer. Tak Mirku, večerníček právě skončil. Umejt, vyčistit zuby a sypej do postele. Ale tati, mně se ještě nechce spát. Hele, jen sypej, mně se taky nechce chodit do práce a musím tam. A nestěžuji si kvůli tomu. No jo, ale ještě si mi nedopověděl, jak to dopadlo s Kožíškem. S kým? S Kožíškem? No, s Koblíškem. Jo, s Koblíškem. Fajn, tak uděláme takovou malou dohodu, jo? Když se do 10 minut umyješ, vyčistíš zuby a zajedeš do postele, tak ti tu pohádku dočtu. Platí? Tak jo. A za to mi budeš psát celý týden domácí úkoly, platí? No jo, ty jsi celý po mně. Ty by si měl jít do politiky. Fajn, platí. Vláďo, máš přecíně telefon, volají ti z Hradu. Jo, dobře, hned tam jdu. V Hrzánském paláci v Praze přijal člen předsednictva ústředního výboru komunistické strany Československa a předseda federální vlády Lubomír Štrougal. Víš, co tě čeká, jestli se jedná o nějaký hloupý žert? Budeš mi 3 dny sloužit jako sexuální otrokyně. Já se nenechám v noci otravovat. Stamic, prosím. Tady Gustav Husák, Vlado. Ako sa máš? Je, nazdar Gusto, stará vojno. Tak jak to jde? Ale dobre, dobre. Prosím ťa, prepáč, že ti volám tak neskoro, ale volali mi z Hradu. Aha, a co chtěli? Pamätáš, ako si zadával tú inventarizáciu majetku? No jasne, pamatuju. Teraz ký mi volali, že tam je vraj nejaký problém. Chybí im tam jedna propiska, alebo čo. Chtějí, aby si tam dorazil čo najskôr a pomohol im s tým. Teď? Takhle pozdě večer? Hej, já nič. Já len pretlmučím to, čo mi prehovorili oni. Jo, jasně. Fajn, za chvíli jsem tam. Díky, Gustave. Zatím ahoj. Dovidenia, Vladislav Stamic. Kdo to byl? Prosím tě, to byl Husák. Volal mi ohledně té inventury na Hradě, jak jsem zadal. Že prý jim tam chybí nějaká propiska nebo co a chce, abych tam teď zajel. Oni se snad úplně zbláznili. A nepočká to do zítra? No rád bych, ale víš co, jsem prezident, zadal jsem to, no jak bych vypadal, kdybych se na to vykašlal? Dobrá, když už budeš ve městě, kup cestou 2 hrubé mouky. Jasně, budu na to myslet. Miluju tě, lásko. Já tobě taky, lásko. Mirku, tu pohádku ti dočte maminka, já musím jít do práce, jo? Tak se měj. Jasně, tati, ahoj. A nezlob. Ahoj, Jirko. Ahoj, Hano. Dlouho jsme se neviděli. Vláďo, jsi to ty? Ano, má lásko.
Vrátil jsem se. Já myslela, že jsem tě ztratila na dobro. Já tebe taky. Ale jsem zpátky a nás už nic nerozdělí. A ty dvě hrubý mouky, jak jsem tě pro ně tenkrát poslala, přinesl si je? To ne. Na ty jsem v té batálii dočista zapomněl. Tak se pro ně okamžitě vrať. Nečekala jsem na tebe 14 let jenom proto, aby ses vrátil s prázdnou. Jo? A tu vodu poholení, co jsi mi tenkrát slibovala, že mi dáš k narozeninám, tu jsi mi koupila? No, to ne. Tak jsme si kvit. Ahoj, Jirko. Čau, mami. Dneska byl super den. Vylepili jsme spoustu plakátů. Dobrý večer. Jsi hodný, kmete. Dobrý večer, mladíku. Mami, kdo je ten starý střelec? Jirko, tohle je tvůj táta. Tati, jsi to ty? Ahoj, Jiří. Rád tě zase vidím. Naposledy jsem tě viděl, když jsi byl mimino, ale teď je z tebe chlap. Teda, já nestačím zírat. Vítejte zpátky doma. Děkuju, synu. A kde je Mirek? Mami, ty jsi mu to ještě neřekla? Co? Co jsi mi ještě neřekla? Víš, Vláďo, je tu něco, co jsem ti ještě nestihla říct. A co přesně? Mami, bude lepší, když to uvidí na vlastní oči. Co? Co mám vidět? Co mám jako vidět? Řeknete mi už konečně, o co jde a proč jsme na hřbitově? Podívej se sám, táto. Ne. Ne. To ne. To je krásný den. Mirek Stamic? Jo, to jsem. A kdo se ptá? Pozdravuje tě plukovník Zlounov. Zlounov nakonec dosáhl svého. I když Stamice nezlikvidoval fyzicky, tím, že mu zabil syna, ho naprosto psychicky odrovnal. Stamic byl od té doby jako tělo bez duše. Vůbec o nic se nezajímal, prakticky nejedl, nepil, nespal. Byl naprosto mimo. Rodina se mu snažila pomoct, ale on jejich pomoc naprosto ignoroval. Tak jdeme, nebo jak? Vláďo, oblíkej se, za chvíli začínají volby. Jděte sami. Já nikam nejdu. No tak, bude sranda. Máme, nech to bejt. To je úplně mimo. Jirko, buď od té lásky a počkej na mě před barákem. S radostí. Vláďo, když Mirek zemřel, byla jsem na tom stejně jako ty. Ale život jde dál a my se s tím musíme naučit žít. Co ty o tom víš? Já jsem ho neviděl 14 let a neuvidím ho už nikdy. Měl jsem tady pro něj bejt. Tohle jsem celý podělal. Teď už mi nezbylo skoro nic. Jenom ty a Jiří. A co když se vám něco stane? To bych nepřežil. Neboj, zlato, vždycky tu pro tebe budu. Kdyby jsi o tom chtěl popovídat, řekni. Jo, děkuju. Ale dneska stejně nikam nejdu. Chci bejt sám. Promiň. Dobrá. Zatím o tom přemýšlej. Kdyby ses rozmyslel, budeme ve volební místnosti. Jo, jasně. A když Stamicova letargie pokračovala i další rok, Haně už došla trpělivost a zavolala jedinému člověku, o kterém věděla, že dokáže Stamicovi pomoct. Vláďo, máš návštěvu. Ať je to kdokoliv, tak ho pošli do háje. Nemám na nikoho náladu. Ale no tak, mě bys přece do háje neposlal. Nikolaj Ogarev? To jsi ty? Ahoj, Stamici, dlouho jsme se neviděli. No, to máš pravdu, dlouho. A co si přeješ?
Tu vychlazenou Plzeň, co jsme před 15 lety slíbil. Půjdem do hospody. Jo, jasně. Já svoje sliby plním, Nikolaj. Jo, a jen tak mimochodem. Vypadáš, jak kdyby Tom Selleck a Hans Strajdo měli dítě a hodili to do bílého Primalexu. Tak tohle mi od tebe chybělo ze všeho nejvíc. Ty tvoje zajímavý příměry, kterým absolutně nerozumím. Vydrž, já na sebe hodím nějaký oblečení a vyrazíme. Tak co? Jaký to je? No, není to špatný, ale Smirnov je Smirnov. Nějaký náročnej, ne? Poslouchej, nemůžu si pomoct, ale nějak se nemůžu zbavit dojmu, že pivo není jediný důvod, proč jsi za mnou přijel. Hana mi říkala, že jsi psychicky na dně. Ona ti to řekla, jo? Já jí zabiju. Nezabiješ. Je dobře, že mi to řekla. Chci ti pomoct. A taky odčinit, co jsem udělal. A co jsi udělal? Pamatuješ, jak ti tenkrát volal Václav Havel? Tady Václav Havel. Noni! Havel? Ten dramatik? Ano, přesně tak. Tak to jsem byl já. Ty? Když jsem se vrátil, zajali mě a já byl v Ljubljance. Několik let mě mučili a pak mi Zlounov slíbil, že když tě vylákám do Chicaga, pustí mě. Aha. No, to leco zvysvětluje. Samozřejmě mě hned podrazil, ale já už tehdy nemohl dál. Ale ty nesmíš udělat stejnou chybu a vzdát to. To se ti lehko řekne. Jenže když jsem přijel, čekal jsem, že mě přivítá rodina. A přivítali mě jenom její dvě třetiny. Ta poslední, který jsem vzhlížel do budoucnosti, teď hníje 6 stop pod zemí. Poslouchej, je mi fakt líto, co ti Zlounov udělal, ale nakonec za to zaplatil. To sice jo, ale co je mi to platný? Já si taky prošel peklem, ale už je to za mnou. Překonal jsem to. A ty musíš taky. Jo, děkuju. Tohle už jsem slyšel několikrát, ale moc mi to nepomohlo. Mirek by nechtěl, aby se kvůli němu trápil. Musíš si najít něco, co ti pomůže to překonat. Co mám teda podle tebe dělat? Napadlo mě, co kdyby jsme spolu napsali knihu o tom, co jsme zažili. Slávu našich vítězství a hořkost našich porážek. Knihu? No, to zní dobře. Taková terapie prací, dalo by se říct. Proč ne? Jdu do toho. A jak ji nazveme? Co třeba Nikolaj Ogarev a Vladislav Stamic válkou a peklem. Jo, to zní docela dobře. Moment. A proč ne Vladislav Stamic a Nikolaj Ogarev? Protože ten útěk jsem zorganizoval já. 1-0, máš recht. Tak na naše dílo, Vladislave. Na naše? Jo, a jen tak mimochodem, Nikolaj, víš, že je to snad poprvý, co jsi mě oslovil křestním jménem? To jsi ještě předtím neudělal. Jo, v tomhle jsem byl ještě panic. Tak na zdraví. A tak jsme se rozhodli já, Vladislav Stamic, a můj dobrý přítel Nikolaj Ogarev napsat tuto knihu. Budiš tato kniha dobrým rádcem pro všechny, kteří chtějí vybudovat lepší svět. A zároveň varováním pro všechny, kteří se pokládají za něco víc a chtěli by mu vládnout. S pozdravem a přáním všeho dobrého Nikolaj Ogarev a Vladislav Stamic. Ahoj, Hano. Právě jsem se vrátil z knižního veletrhu, kde jsme s Nikolajem uváděli naši knihu. Schválně, uhádneš, kolik se té knihy prodalo? No, to ne. Tak já ti to povím naprosto přesně. Prodalo se jí 650 tisíc výtisků. Plus minus pár šušní. Lidi nám div neutrhli ruce. Nakladatelé si žádají další zakázky. A my na tom vyděláme velký balík. A to všechno díky tobě, lásko. Kdyby si nezavolala Nikolajovi, dál bych tady jen seděl na gauči a litoval se. Miluju tě, lásko.
Já tobě taky, lásko. Víš, troufám si říct, že tohle by mohl být docela dobrý začátek něčeho nového. To psaní mi docela pomohlo vyrovnat se s Mirkovým náhlým odchodem. A čas ukáže, co dál. Já už nemůžu dál. Já už nemůžu dál. Tak já jdu do práce. Pak půjdu nakoupit. Chceš něco? Ne, nechci nic. Děkuju. Miluju tě. Má lásko. Já tobě taky, lásko. Tak ahoj. Zbohem. Ahoj, tati, prosím tě, promiň. Amnesí, já musím do školy. Ahoj, Jirko, ty jsi ještě tady? Rád tě vidím. No, já nevím, jestli se neraduji zbytečně. Já totiž sebe nemám ani korunu. To jsem nemyslel, proboha. Víš, chci ti říct, moc jsme toho spolu neprožili a taky jsem se v poslední době k tobě asi nechoval úplně nejlíp. Měl jsem tady bejt, když jsi mě potřeboval. Chci jenom, abys věděl, že tě mám rád. Jo, to je hezký, děkuju. A ať už budeš v životě dělat cokoliv, vždycky na tebe budu pyšnej. Teda, ty bys mě rozbrečel, ale už fakt musím jít, tak čau. Ahoj. Drahá Hano, milý Jiří, je mi to velmi líto, ale musíme se rozloučit. Můj stesk po Mirkovi je příliš silný a já už nemohu dál. Drželi jste mě nad vodou, když jsem byl pryč, a nyní budu dávat pozor já na vás. Ještě jednou se vám moc omlouvám. Užívejte znovu nabitou svobodu. Váš milující manžel a táta Vladislav Stamic. Riders on the storm.
riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out alone, riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah. Důstojný protivník. Stavuj bomb.